Cože? My jsme se viděli na hranicích, nebo respektive kousek od nich, že jo? Když tam vrcholila migrační krize. Tak viděli jsme se, ano, přesně tak, na hranicích. A ta krize už byla tady ve velkém průběhu, ale to očekáváme my další. Já jsem se vás chtěla zeptat, kdy zhruba očekáváte další vlnu migrace a po případě, jak tu situaci mapujete teď, když ještě ta hlavní sezóna není? Tak já si zaprvé myslím, že to, že jsme nakonec přistoupili k uzavření těch hranic, o čem jsme se spolu i bavili, když jsme se tam potkali, prostě bylo nutné. My jsme měli asi 400 ilegálních transitních migrantů na cestě do Německa, většinou zachyceno denně v září. Teď se ta čísla pohybují v jednotkách denně. A je to několika faktory. Jedna věc je, že v zimě vždycky ta migrační vlna trochu poleví, ale druhá věc je, že jsme se i dohodli se Slováky, se slovenskou policií, že ty naše společné česko-slovenské hlídky probíhají už na té slovenské straně hranice. Takže už tam naši policajti teď pracují, nekontrolují už na hranicích, ale před hranicemi spolu se Slováky a ti lidé tam většinou zůstávají na Slovensku a k nám se vlastně vůbec nedostávají. No, co se stane teď na jaře, to se docela těžko odhaduje. My doufáme, že třeba ta vlna už nebude tak velká jako loni. Ono se povedlo přeci jen na té západobalkánské trase posílit jednotky Frontexu. My jsme poslali naše policisty na vnější hranici Schengenu. Nám se povedlo domluvit na hranicích toho schengenského prostoru to, že třeba Srbové už mají stejné vízové povinnosti pro lidi ze třetích zemí jako Evropská unie. Na druhou stranu to šílené zemětřesení v Turecku, to šílené zemětřesení v Sýrii nás úplně nevede k optimismu a myslíme si, že prostě lidé se zase na cestu vydají. A my budeme tu situaci sledovat. Doufáme, že bude pomáhat už to opatření přímo na Slovensku, ale prostě nelze vyloučit v krajním případě ani toho, že budeme muset zase přijít s nějakým řešením, které bude ráznější. Takže očekáváte, že i letos budou zavřené hranice? My se budeme pokoušet tak dlouho vydržet ten stávající režim, to znamená ty společné kontroly už na Slovensku, abychom ty hranice samozřejmě zavírat nemuseli, protože krom toho, že to určitě pomohlo bezpečnosti, že to tu situaci sklidnilo, že ti obchodníci s lidským neštěstím, tak já říkám převaděčům, začali vybírat jiné trasy, tady byla ta přirozená překážka, tak já prostě doufám, že už ta opatření zaberou i bez toho, abychom hranice zavírali. Ale slíbit, že se tak nestane, to prostě v tuhle chvíli úplně říct nemůžeme. Jedna eventualita to je a pro nás je vždycky nejdůležitější bezpečí lidí v České republice a hlavně v těch příhraničních regionech. A když se bavíme o těch hranicích, tak přece jenom ta zelená hranice je pro ně atraktivnější. A chtěla jsem se zeptat, jestli budete více pozornosti věnovat běžné hlídkové činnosti, respektive policie, i právě zelené hranici? Určitě jo, tak tady nebudu úplně lhát, nikdy se asi nepovede v případě, že tam nemáme žádné dráty a zaplať pánbů za to, žádné dráty tam neexistují, je to prostě volná hranice, tak se úplně nepovede pokrýt celou tu linii. Ale ta služba policie v těch regionech je vyšší i teď, a samozřejmě je zaměřená i na to, aby se kontrolovaly ty regiony, kde už nějaká zkušenost s přechodem té zelené hranice byla. I teď, když nejsou kontroly na hranicích, tak ten dozor policie v těch příhraničních oblastech, to nasazení sil policie České republiky poblíž hranic je mnohem, mnohem vyšší, než tomu bývalo v těch dobách, které byly klidnější. Takže i na tu zelenou hranici se budeme pokoušet zaměřit, ale znovu říkám, prostě zavírat hranice směrem ke Slovensku, ke státu, kam máme blízko, spousta lidí tam má rodinné vazby, ekonomické vazby, z jedné či z druhé strany jezdí za prací, samozřejmě nechceme, ale pokud to nutné bude, tak i tohle opatření prostě vyloučené není. Vy jste mi už podstatně na tu otázku odpověděl, nicméně jsem se chtěla zeptat, jak se k té situaci stavilo Slovensko, protože během té migrační vlny tady zaznívaly takové názory, že Slováci nekontrolují tak, jak by měli, nechtějí kontrolovat a právě proto to všechno zůstávalo v rukou české policie. Tak jestli už se ta situace nějak změnila?
My zaprvé pracujeme na nové smlouvě o policejní spolupráci, ale tak to je spíš formalita. Ale hlavně Slováci si prostě uvědomili, bohužel trošku pod tlakem, kdy jsme skutečně ty kontroly zavedli, tak si uvědomili, že se k tomu musí postavit jinak, protože hrozí tohle krajní opatření, zavření hranic. Jak říkám, zlepšila se ta činnost, ta spolupráce našich policií už na té slovenské straně. A co ještě, v čem se Slováci zlepšili? Oni vyslali taky zahraniční kontingent na vnější hranici Schengenu, staví se k tomu zodpovědně. A podle těch informací, co máme, se zlepšily kontroly na té maďarsko-slovenské hranici. Takže my doufáme, že Slováci letos tu situaci budou brát od začátku trochu vážněji, než tomu bylo loni, a nebudeme muset jít k žádným razantním krokům. Ale já jsem se chtěl taky zeptat vás, jestli vy cítíte, že vlastně to zavedení těch kontrol na hranicích pomohlo, a jestli teďka u vás doma cítíte, že ta situace je přece jenom lepší, než byla loni. Dá se říct, že ano. Přes zimu jsme očekávali, nebo neočekávali, respektive žádné velké vlny. Nicméně ta nálada v obci je taková, že jsou samozřejmě různé skupiny lidí. Jedna skupina tady tu migraci vůbec neřeší, druhou to velmi rozčiluje, jedni se bojí. Takže například teda, co hodně rezonuje, je to, že uprchlíci právě využívají nadměrnou pomoc české policie takzvaně pro taxikaření, když jsou tedy odvezeni, o ně postaráno, a oni se tady chovají vlastně, dejme tomu, až drze, ve smyslu toho, že jsou tady opravdu naší chráněné krajinné oblasti, zanechány všechny jejich osobní věci, spacáky, oblečení, zbytky, jídla. Takže obecně ta situace proti uprchlíkům, jako ta nálada, není úplně dobrá. Jo, tak to já vnímám, že to v té společnosti je, a my proto vlastně teďka jsme i přišli s nějakou novelou azylového zákona, který má spoustu různých částí, ale jedna z nich je zpřísnění trestů pro převaděče. Protože my prostě nechceme, aby ty převaděčské skupiny byly motivovány tím, že u nás ty tresty nejsou dostatečné. My skutečně chceme, aby se báli používat Českou republiku, aby věděli, že tady je nikdo nepropustí, ale že budou vazemně stíháni. Nebylo to úplně jednoduché. Ministerstvo spravedlnosti si myslí, že ta sazba těch 2 až 8 let je dostatečná. My jsme tam ale přidali takový paragraf, že ve chvíli, kdy skutečně ten převaděč převádí organizovaně nějakou skupinu těch migrantů, tak se tam prostě ta sazba zpřísňuje a ten člověk skutečně v té vazbě tady v České republice skončí. Takže my doufáme, že i tímhle je trochu odstrašíme, protože aniž bych se chtěl zastávat imigrantů, tak často ti lidé ani nevědí, kam jdou. Spoléhají na tyhle kriminálníky, kteří je neváhají vysadit někde v noci v lese, třeba i v zimě s dětmi, a už je vlastně nezajímá, kam potom ti lidé jdou a kde se ocnou, a to způsobuje ty problémy, o kterých vy jste mluvila. Takže podle mě skutečně ta přísnost musí být primárně na ty převaděče jako takové. To rozhodně. Ještě jsem se chtěla zeptat, jak se pracuje s těmi uprchlíky, kteří u sebe nemají doklady? Ty jsou samozřejmě předvedeni do toho záchytného pracoviště, ta vznikala 3, jsou prověřováni ve všech systémech, jsou jim samozřejmě odjímány i biometrické údaje a snaží se policie, seč může je stotožnit. Ve chvíli, kdy prostě stotožněni nejsou, tak se pokoušíme využívat těch readmisních dohod, zjistit, kde ti lidé poprvé překročili hranice Evropské unie, a prostě vracet do té země původu. Ale tady zcela otevřeně přiznávám, že ty readmise, to je prostě domino. My musíme, a teďka nemyslím jako Česká republika, ale my musíme jako Evropa udělat maximum pro to, aby se ti lidé sem nedostávali a neměli motivaci se mít. A tady pomůže to, že i ty státy na tom západním Balkánu prostě budou mít pro ty třetí země stejnou vízovou povinnost, jako má Evropská unie. To znamená, že ti lidé příkladově v Srbsku už se ocitnou také nelegálně. Už z toho Srbska by měli být vyhoštěni, anebo případně do toho Srbska, kde vstoupili na evropský kontinent, tak do toho Srbska vráceni. A na to ty země, během našeho evropského předsednictví jsme s nimi o tom jednali, a na to ty země toho západního Balkánu docela slyšeli, na oplátku chtějí, aby my jsme jim s Frontexem, s tou naší pohraniční evropskou stráží, pomáhali chránit i ty jejich vnější hranice. A jak se k té situaci staví ostatní naši sousedi? Skoordinovali jste nějak postup?
Máme to koordinováno poměrně dobře s Rakouskem, které má ten problém opoznání větší, než máme my. U nás vlastně zaplať pánbů se jednalo stále jenom o transitní migraci, kde ti lidé v drtivé většině případů chtěli pouze projít Českou republiku. Rakousko je na tom opoznání hůře. Tam jsou obrovitánská čísla přesahující 100 000 žádostí přímo o azyl. Ti lidé tam chtějí zůstat. Takže Rakousko je taky velmi přísné a Rakousko prostě v těch kontrolách na hranicích pokračuje a vždycky, když my přicházíme s nějakým opatřením, tak se s Rakouskem snažíme skoordinovat, aby ty kroky byly jednotné, aby jsme si vzájemně nezpůsobovali problémy. Polsko dlouhodobě nečelilo tak zásadní migrační vlně tohoto typu, protože přeci jen dostávat se přes to Polsko směrem Německo už byl takový jako trochu oblouk a zajíčka. Na druhou stranu, teď, když my jsme zavřeli hranice, se ten problém trochu do Polska přesunul a samozřejmě i s nimi o tom jednáme. Co se Německa týče, tak nám samozřejmě hrozilo, že to, co my jsme udělali vůči Slovensku, udělají Němci vůči nám a my jsme se tomu snažili zabránit. Bylo prostě důležité, aby tahle hranice zůstala otevřená, takže s Němci konzultujeme ta čísla příchozích a musím říct, že zatím ta opatření zabrala a od nás do Německa se ta čísla výrazně snížila. Dále jsem se, prosím tě, zeptat, jak mají obce postupovat, respektive jestli můžeme očekávat obce nějakou pomoc například s úklidem po těch uprchlících. Tohle je asi nejsložitější část, protože prostě nějaké fondy škod, co se imigrantů a podobně týče, tady úplně nejsou. Tady bych já doporučoval obcím koordinovat tu věc s krajským úřadem, obrátit se na pana hejtmana nebo na krizový štáb kraje. Pokud by ta situace gradovala, tak pro nás je potom jednodušší se bavit dohromady s tou krajskou úrovní a pokoušet se vymyslet nějaké řešení, třeba i nějakou finanční pomoc v případě, že by to bylo pro ty obce nezvládnutelné. Ale asi nemůžeme úplně z té ministerské úrovně tady v tomhle případě pomáhat každé jednotlivé obci s tím úklidem, ale pokud by ty sumy skutečně se dostaly do takových čísel, že by to bylo neřešitelné, obrátit se na krajský úřad to určitě potom bude řešit s námi. Dobrá. A kdy tak máme očekávat, že zase ta vlna migrace poroste? Minulý rok to bylo zhruba v červnu. A kdy to máme očekávat letos? Já bych asi neviděl moc rozdíly v tom, kdy se to spustí více. To většinou bývají ty letní měsíce. Já si myslím, že od května nám ta čísla zase porostou. Možná už v dubnu uvidíme zvýšená čísla. Na druhou stranu opravdu se zatím ukazuje, že ta opatření na té slovenské straně docela pomáhají. Budeme to určitě sledovat. My ty zprávy máme v podstatě online. My je máme dennodenně v mobilu a řešení migrace, ať už této ilegální nebo té ukrajinské, to je prostě součástí každotýdenní porady, kterou máme. Snažíme se, abychom předvídali, abychom viděli trošku pár týdnů, možná měsíců do budoucnosti a měli ta řešení připravená už někde v šuplíku. Myslím si, že prostě ta řešení připravená máme a už i víme, jakým způsobem celkem rychle je aktivovat. Je to vlastně jedno rozhodnutí vlády, je to jedno nařízení, které může platit od dalšího dne. Není to tady žádný složitý proces, abychom spali a obstruovali v parlamentu. Tady o tom výhradně rozhoduje vláda poměrně rychle. A co byste poradil občanům? Protože ke konci té imigrační vlny už zaznívaly takové zprávy, že jsou někteří migranti agresivnější na ty složky, jako bylo vojsko nebo policie. A pro ty lidi, kteří se bojí, co by měli oni dělat? Každopádně pokud nebýt lhostejní, mít oči otevřené a ve chvíli, kdy skutečně uvidí nějakou skupinu lidí, o kterých mají tušení, že prostě k ním do vesnice, do obce nepatří, tak neprodleně o tom informovat policii, nespoléhat na to, že to udělá nějaký jiný soused za ně. Prostě každý se k tomu v té situaci musí stavit aktivně. Samozřejmě o tom informovat i vedení obce, které potom je schopné s těmi složkami se bavit vlastně jménem všech občanů. To si myslím, že je ten nejlepší směr a
Potom myslím si, že česká policie ukázala i ve spolupráci s armádou, s celní správou, že prostě umí těm lidem pomáhat a že to pomáhat a chránit není nějaká fráze. Ti lidé skutečně dělali maximum pro to, aby bezpečí občanů ochránili. Já si troufám, že i vláda, ale i ta krajská úroveň, všichni jsme reagovali rychle. Prostě nám záleží na tom, aby se lidé cítili bezpečně. Tak já vám děkuji. Za mě je to všechno. Já vám taky děkuji za zajímavý rozhovor. Mějte se fajn. Naschledanou. Naschled. Díky.